Správně, mistře, podle pravdy jsi řekl, že on je jediný a není jiného kromě něho, a milovat ho celým srdcem, celým rozumem a celou silou a milovat bližního jako sám sebe je víc než všechny oběti a dary. Tedy to téma dnešních čtení, zvláště toho prvního, a evangelia je to první a hlavní přikázání. Druhé čtení jako kdyby trošku k tomu nepasovalo. I se to, myslím, neposlouchalo snadno, protože je to z listu Židům, je to o té důležitosti Krista jako kněze, jako jediného kněze, jediného prostředníka. Jako kdyby tam vlastně o tom hlavním přikázání milovat Boha, milovat bližního ze všech svých sil a celým svým srdcem a celou svou myslí vlastně nebylo nic. Nicméně, jak rád pořád a pořád zdůrazňuju, tak to druhé čtení bývá tím pravým klíčem k odemknutí vlastně toho, těch požadavků, můžeme říct, které na nás klade evangelium, které na nás klade Boží slovo. Protože víme, jak se to hezky řekne, milovat Boha ze všech svých sil, z celého srdce a tak dále. Známe to všichni. A bližního také jako sebe sama a tak dále. Ale v té praxi zakoušíme, jak je to náročné, jak je to těžké. A proto nám zase tady církev předkládá, ten klíč není ve tvých silách, ten klíč není v tom, jestli to dokážeš nebo nedokážeš, ale ten klíč je v Boží milosti. Klíč je v síle Ducha Svatého. Klíč je v síle našeho křtu, kdy jsme byli právě s tím jediným veleknězem sjednoceni a byli jsme také pomazáni na kněze, proroka a krále. A proto to první přikázání je i v evangeliu, i v tom prvním čtení vlastně uvedeno něčím velmi důležitým. A to je to, že takhle, kdybyste se zeptali Izraelity, jaké je první a hlavní přikázání, jaké je to nejdůležitější a první přikázání, víte, co on by odpověděl? Že první a hlavní přikázání je, víte, jaké? Šéma Izrael. Slyš, Izraeli. První přikázání je naslouchej. Odevři své ucho. Odevři své srdce. Zaměř se na moje slovo. Na moje oslovení. Otevři se tím mé milosti, aby si byl pak schopen plnit ta další přikázání. V síle tohohle tajemství. Mně to nedávno, není to tak dlouho, myslím, že už jsem tady také o tom mluvil, jak mi sepnulo, ne, v těch exercicích Lectio Divina, jak opravdu vysoko je postaveno toto přikázání. Slyš, Izraeli, naslouchej. První krok je naslouchat. A tedy, co to znamená milovat Boha ze všech svých sil, z celé své mysli, z celého svého srdce? Jak to můžu udělat? Co mám udělat? Ano, svatý Jan od Kříže říká v určitém kontextu, který úplně neznám, protože jsem tenhle citát zachytil vlastně samostatně. On říká, že co to znamená Boha milovat na prvním místě, no volit si to, co je těžší. Taky vám to dávám k jakési osobní meditaci. Samozřejmě se tohle musí dobře pochopit. A je to pro případ volby, někdy nemusíme volit. Ale vybrat si to těžší, říká svatý Jan od Kříže. Ty dnešní texty, jako kdyby nám odvíraly další odpověď. Co to znamená milovat Boha? Znamená naslouchat mu. A můžeme to dát i do té přirozené mezilidské roviny. Zase to známe všichni. Co to znamená milovat toho druhého? Naslouchat. Všichni to známe, jak je nám milé, když nám druzí naslouchají. A jak je nám nemilé, když nám nenaslouchají. Samozřejmě i my můžeme být na vině, je to jak v té pohádce o kohoutkovi a slepičce, ne? Jo, když bude pořád volat, marně, tak už pak se vypíná, ne? Vypíná a když už se pak opravdu něco stane,
a slepice zaskočí, nebo doufám, že slepice zaskočí, nevyslilo, tak vlastně kohoutek už na to neslyší, protože kohoutek už pětkrát byl zavolaný marně a když už se fakt něco stane, tak už má vypnuto. Jo. Takže samozřejmě, aby jsme umožnili a dali prostor druhým, aby nám projevili lásku tím, že nám budou naslouchat, musíme taky dát bacha, abychom nebyli jak v té pohádce o slepičce a kohoutkovi. Nicméně, dle mého je to opravdu geniální odpověď. Jak mohu projevit lásku? Naslouchat. Papež František to teď hodně zdůrazňuje. Naslouchejte, než začnete něco radit a než začnete, nevím, pomáhat a než začnete, já nevím, zapínat ty síly a můžete to myslet velmi dobře. Ale pozor, je důležité naslouchat, jak ten druhý chce pomoct, jak ten druhý chce, aby jsme mu projevili lásku. Jak ten druhý chce vlastně, no co od nás vlastně očekává. Jaký projev lásky je pro něho teď ten pravý. A to je to. To znamená naslouchat. Naslouchat. Víte, jestli zkuste, možná, že se zdá, že to je nějaká vyšší liga, ale v podstatě člověk zažije obrovský věci, když otevře Bibli, ne s tím nastavením, jako no, co tam je a co to znamená, že jo, a najdu tam teda nějakou odpověď na to, co já se ptám, ale mít ten postoj naslouchání. Bože, co ty mi teď chceš říct? Ne, co já tam chci najít, ale co ty mi chceš říct. A je zajímavé, že když s tímto postojem otevřeme Bibli, ne, tak člověk až žasne, kolik najednou mu přijde těch odpovědí. A tak toto může být jedno z těch velkých poselství těch dnešních textů. Co to znamená milovat? Znamená naslouchat. Znamená to být pozorný k tomu, co ten druhý říká. Možná i to, jaké signály dává. Protože když nebudeme dobře naslouchat, když nebudeme dobře číst, co ten druhý vysílá, tak můžeme se snažit, můžeme to myslet dobře, můžeme nevím co a může z toho být víc pláče než radosti. A tak kéž nám i ta dnešní liturgie pomůže k tomu, abychom se naučili naslouchat a i si odnesli přesvědčení, že Bůh nám také naslouchá. Miloval jako první. Kéž tedy s touto vírou možná i prožíváme tento čas zvláštní modlitby za naše zemřelé. Kéž možná i právě na tom hřbitově nám může přijít něco, co nás pozve například nejen k nějakému pomodlení, ale že tam na tu druhou stranu pošleme nějaké to odpuštění, nějakou tu prosbu za odpuštění. Že nějakým způsobem poděkujeme za to, co jsme skrz ty naše drahé, co nás předešli, dostali. Ne? Že poděkujeme. A možná, že najednou uslyšíme v hloubi našich srdcí, jak nám děkují oni. Amen.